Tak tady je ta bluzová vlastnost. Ahoj, čau. Ahoj. Ahoj, čau, čau. Takže pojďme jako tady. Venku se zatím bude hrát. Jo, takhle to je no. Ale potom tady, takže by... Helmut, Maďo! Tak tady je ta bluzárna. Tam je ti nafumovat tabuli, víš? Teda takováhle paráda tady. Tak. Ale to je fakt moc hezký. Tak hezky to připravil Eržika. Teda. Jsem se zase pouštěla ty Budějovice. Ale on hraje úplně... Tak tady je naše oslavenkyně. Ale... To je, viď? To je kolekce. Jestli to narvu do vagíny dneska v noci. To je kolekce, viď? Ty vole, to je úplně... To je boží. Komplet Fordovci. Já dostala komplet Fordovce! Jak se tak těším, no Máčo, ty vole, děkuji moc. Já mám strašnou radost, ty vole. Strašný. Pojď sem, jsi to neviděl. Co pak to je? To je nějaký šnaps bluzový. Pojď se podívat. Tak on vyrábí takovýhle šnapsy. No tady to hlavně se podívej. Na co šnaps, koukej tu etiketu ty. Počkej. No happy birthday. On je slepý jak Helmut. Tady ne, podívej se. No, teď já ho Tak vidím to toho tady bouše. po nás, Eržo, podrž všechno, ne? Happy birthday. Ne, asi. Jako, no já to budu muset zase táhnout dál, pak to převezme Magda hezky. Že jo? A co? Styl sexy. Co ti mám? No ne, no tak, nemyslí si jako, že to chcípne. A co? Co